Aj do kapely No Name krásne chýry zavíjali, že Viktorka Plzeň znova ligu vyhrali. Len to najlepšie a blahoželanie posiela kapela No Name. Ahoj, čau, zdraví vás část kapely Mandraže, ta lepší část, která fandí plzeňskému fotbalu. My jsme bohužel dneska nemohli být na stadionu, protože jsme právě na cestě do Kladna, ale každopádně gratulujeme. Milane, byl to skvělý gól. Gratulujeme, že jste to tam nakonec dokopali a posíláme pozdraví do Plzně. Ahoj. Čau. Tak pánové, já vás zdravím z Klimkovic u Ostravy, zítra hrajem ve Vitkovicách. A vám gratuluju z celého srdce, moc vám to přeju a pořádně to, víte co, ale to umíte dobře, takže gratuluju a hezký večer. Nazdar, zdravím celý plzeňský náměstí a chci pogratulovat Viktorce k titulu, mám radost, jsem hrdej, je mi líto, že tam dneska nemůžu být, ale fandil jsem na dálku, jste frajeři, díky za hezkou sezónu a Viktorka navždy. A Limberský, ty jsi hovado, Limberský, ty jsi hovado! Ahoj mistři, jsem moc rád, že vám můžu pogratulovat k dalšímu titulu. Užijte si to příští rok v pohárech a teď to pořádně oslavte s fanouškama na náměstí. Jste fakt borci.